si dovolíte, já bych si zkusil ještě nejdříve hodit na znalost, jestli poznám, co je to za tvory. Hoď si prosím, i když počkej, vlastně neházej si, tady to budu házet já, jo, tady ty věci. Jenom řekněte, že chcete hodit a jdeme na to. To znamená, že ti hodíme asi na společnost, to by se dalo. Chceš to říct všem, co jsi zjistil? Rád bych, ale asi ne. To je pravda, ty to pravděpodobně nikomu neřekneš. To není zas tak zásadní problém. Když něco budou psát jenom vám, tak vám to budu psát na Skype, to je jenom tak mezi námi teďka, ať si to můžeme zorganizovat. Tak, každopádně ostatní už se chystají k boji. Takže iniciativa nám napadala docela hezky. Jak se zdá, první bude, první bude očividně reagovat Stigur. To je dobře. Druhý bude Jonik, pak Jašaráč, pak Liadrin. Druhý budu já, potom Jonik. On má mnohem vyšší obratnost. To znamená, že tam má vyšší bonus. Tak a Aglaja tedy zatím identifikuje, takže bude reagovat poslední. No a pomaličku se můžeme tedy chystat k boji. Nepřátelé začínají, blíží se poměrně rychle ze svahu. A Stigur už může začít své první bojové kolo, jestli se chce někam přesunout nebo ne. Oni běží ze svahu, jo. A tady ty, to hnědý, to jsou nějaký, jakože mám možnost aspoň trošičku být pokrytý z jedné strany. Ano, to hnědé, to jsou ruiny, trosky, zbytky dřeva, které se tady válí a spadaly na levou stranu lodi. Budeš tam dobře kryt. Takže já tak tady někde, jo, jako zhruba. Jasně. Štít, jo, pravá, levá štít, pravá palcát a už si jenom tak jako čekám, samozřejmě. Jo. Samozřejmě, Jonik. Tak já hnedka vytáhl jsem svůj luk a začnu na ně střílet. Tasíš luk a to je prozatím tvoje akce. Co Jašaráč? Já vydám velice pronikavý skřek. Tím se zároveň pokusím upoutat pozornost své družiny a zároveň se chtěl bych trošku zastrašit nepřátele. A zároveň ukážu rukou směrem k nedalekému jezeru, načež se k němu rozběhnu. Dobře, takže to znamená, v tuto chvíli zvládneš uběhnout, neboť na sobě máš střední zbroj, dobrých 20 stop, takže 4 políčka. Kam se rozběhneš? Přímo k jezeru. Aha. Dobře, seskočíš dolů z trosky vzducholodě a padáš do sněhu. Co Liadrin? Liadrin se nejprve podívá na Stigura, já protože nechápu, o jaké planetě tu je řeč. Nicméně potom si jde taky stoupnout na tu umělou barikádu. Není problém. Tak, Aglaja? Tak, Aglaja si zkontroluje, jestli je nepřítel v rozstřelu. Tedy dosud asi ne. Tak dosud ne, tak zatím vyčkává, akorát si připraví líku. Samozřejmě, to zní logicky. Trpaslík Dyr, který z posádky přežil, alespoň u něj to víte najisto, se zatím drží za hlavu, rozhlíží se a zavolá. No sakra. Tak trochu jsem čekal, že to dopadne špatně, ale ne až tak špatně. A samozřejmě rychle bere nohy na ramena. Jak se dalo očekávat? Začíná nám nové kolo a začíná samozřejmě Stigur. Nepřátelé už se blíží. Tak já nevím, zatím si tak jako hladím štít, jo, prostě koncentruju se, jo, pohoda. Samozřejmě, Jonik má v ruce luk. No takže já natáhnu luk. Aha. Poběžím směrem ty barikádě a zaběhu, natáhnu luk a vystřelím. Jo, to úplně ještě nezvládáš. Necítíš se zase tak vytrénován. Ale stihneš doběhnout k barikádě a příští kolo už bez problémů vystřelíš. Tak, Jašaráč. Já pokračuji nejbližší cestou směrem k jezeru, jak nejrychlejš můžu. Nic samozřejmě. Jak jinak, Liadrin.
Liadin zatím drží pozici. Mhm, to je pravděpodobně to nejmoudřejší. Co další? To znamená v tuto chvíli Aglaja. Nepřítel ještě pořád není do střelu? Ne. A s díkou bude v dostřelu až za hodně dlouho. Já jsem myslel na kouzlo, tak 25 jistě. Stop. Samozřejmě, to ještě není. Tak zatím vyčkává, snad akorát hledá nejlepší možnou bojovou pozici. Samozřejmě. Nepřátelé už jsou určitě na dostřel luku toto kolo. Už je vidíte docela zblízka. Jejich vzezření je skutečně divoké. Vidíte, že se na vás vrhají s takřka sebevražednou odvahou, přestože jich není zatím moc, i když vidíte, že vysoko v horách se jich dolů valí minimálně dalších 10, možná víc. Dobrá, Stigur se pravděpodobně dá brání, počítám správně, ještě není boj. Stigur uvažuje, že by si třeba zapálil, než doběhnou. Samozřejmě, to dává smysl. Junik? Chce vystřelit? Jo, vystřelím na ně a zaječím, ať odstoupíme. Tak do toho, 20. Aha, tvůj šíp jde, řekněme, hodně vedle. Ani není moc blízko. Jašaráč pokračuje v útěku k jezeru. Počítám správně. Samozřejmě. A potom další kolo si ho upravím sám, no? Jistě, samozřejmě. Liadrin? Liadrin zavře oči a věnuje nepřátelům tichou modlitbu. No, určitě ji budou potřebovat. A modlí Aglaja se za jejich životy a jejich smrt milosrdná. Tak, Aglaja, počítám, čeká na kouzlo. No, teďka už asi ne. Už ne? Aglaja vytáhne z batohu břidlicovou tabulku, kousek křídy a začne zuřivě psát. No jistě, to je velice dobré, zatím co bude psát, tak nepřátelé postupují rychle kupředu a když už máte pocit, že to nejhorší je za vámi, tak si náhle, ku podivu ne Jonik, ale Stigur všímá, že ze zadu, zhruba ze směru, kudy vzducholoď padala, se k vám blíží velice rychle vzduchem cosi dalšího. Chvíli Stigurovi trvá, než si uvědomí, co to vlastně je, ale když si to uvědomí, rozhodně z toho nemá radost. Jedná se totiž o něco, co mu už právě píšu, aby si pak zareagoval sám. Řítí se to velice rychle přímo k vám a no, nevypadá to moc hezky. Tak Stigur se tak dívá na to, co se řítí a dneska toho bude asi víc. To je velice správný postřeh. Tak. Stigur teda ze znalostí toho válečnictví jistě stihne zabít tady 6 těch malinkatých, než zabije tam toho velkýho? Pravděpodobně ne, protože ten větší na netopírovi se blíží dost rychle. V podstatě, když už vás na to upozorní, tak vidíte, že zezadu se blíží dost větší svart než ti, co byli nahoře. Jede navíc k tomu na velikém vypaseném netopírovi, v ruce drží luk a každou chvíli bude nejspíše střílet. Tak či tak, Stigur začíná nové kolo. Tak Stigur, že jo, štít, jo, teďka mírně obrací ten štít i směrem k tomu netopírovi a směrem na Aglaju a Jonika. Zkuste to prase sestřelit. Velice moudré rozhodnutí, co Jonik? Už dostřelí na všechny. Jak na jezdce, tak na útočníky ze zhora. Tak já poslechnu Stigura a začnu střílet. Ne? Do toho. O, krásná střela. Šíp se zabodává přímo do netopíra. Hoď si prosím na zranění, 1k8. Počkej, 8? 1k8, kostka 8. Jo, to má být pak D8. Ano, D8.
Tak to je velice těžký zásah. Netopír div nepadá z oblohy, ale nepadá. Stále se ještě ve vzduchu leží a pravděpodobně na vás stihne alespoň jednou vystřelit. Jašaráč, co má v plánu? Dále pokračuji nejkratší cestou směrem k vodě. Až si moje vyschlé končetiny konečně smočí po tak dlouhé době. Stačí jenom probít led a bude to. Tak, ale a ještě bych se rád podíval vzadu, jaká je situace. Situace je taková, že jezdec na netopírovi vypadá dost nebezpečně, ale zdá se, že tu útočící skupinku by mohli tvoji, no říkejme jim, předběžně druhové zadržet. Dobrá, co Liadrin? Liadrin teď pozoruje toho jezdce na netopíru a začíná váhat, jestli se postavit radši těm 6 útočníkům zhora nebo jemu. Ale zatím se nehýbe. Inu, uvidíme. Aglaja asi čeká stále na dosah kouzla, nebo něco udělá s tabulkou. No tak, jestli už dopsala, tak ukáže nejbližší osobě, tedy to bude asi Liadrin. Určitě. Svůj výtvor, tedy, nevím, mám to říct všem, nebo i to vám... Můžeš to říct klidně všem. To... Tak, je tam zhruba tento nápis. Zdrháme, je jich na nás moc, tady to bude lepší ustoupit. To zajímavý tak názor. Trpaslík Dyr mezi tím prohledává trosky a nepřátelé se pohybují kupředu. Času bylo dost, ale zdá se, že teď už bude těžké ustoupit. Na vrcholu kopce už se nepřátelé také blíží. Střelec, jedoucí na netopírově, rychle stáčí své zvíře směrem dolů a střílí po Jašarážovi. Uvidíme, jak to bude úspěšná střela. No, bohužel pro jezdce, ale dobře pro Jašaráže, šíp letí těsně vedle jeho ucha. Mám otázku, to jistě. Jezero je zamrzlý? Jezero je zamrzlé. Lol. Já už naději, že se do něj potopím. Tak ještě to můžeš zkusit, otázka z nějaké tenhle tlustý. Já bych se zeptal takhle, zkusíš do toho skočit šipku a uvidí se. Co si mám hodit, abych zjistil, jak je tenhle tlustý? To zjistíme pravděpodobně ve chvíli, kdy budeš na tahu, to znamená velice brzy. Tak dobrá, Stigur hraje. Nové kolo, Stigur hraje. Všímá si Stigur aspoň jako, co se děje tam vzadu, aby z toho mohl mít i postava radost. Ano, všímá si. Všímá si a na tváři se mu rozleje blažený úsměv. Samozřejmě. V každém případě dívám se pořád, sleduju jezdec na netopírovi, sleduju 6 těch. A jo, pořád potřebuji zvážit, jestli třeba, já nevím, jednoho, dva dokážeme eliminovat, než zabiju toho jezdce na tom netopírovi. Pravděpodobně ano, ale je to spíš jenom odhad. Nikdy si s podobnými tvory nebojoval. Jo, tak čekám tady, protože tady máme výhodu, budou velikou nahoru a paráda. Jonik, co má v plánu? Tak já mám v plánu začít utíkat směrem k potoku a už jsem vám snad pomohl dost. To je velice upřímné. Utíkáš tedy směrem k potoku. Zatýkám. Dobrá, daří se. Můžu prosím, když si jenom tak jako slova, jako stihne Stigur teďka nějak v té akci říct, jako vrať se zpátky na to místo, stihne. Nebo tě pak zabiju já? To stihne. Samozřejmě. To už je teda Jonik trošku dál, ale zařvat to stihneš. Tak dobrá, Jašaráč, jdeš na tu šipku. Už se těším. Přestože hlasy v mém četu hlavě mi říkají, abych skočil, tak je neuposlechnu, doběhnu na led, trošičku se sklouznu. Ano. A prohlédnu si led, jak moc je tlustý. Není třeba na nic házet, led vypadá poměrně tlustě. Prostředek zimy jste vysoko v horách. Jako možná, kdybys strávil pořádnou chvíli se sekerou v ruce, tak by ses asi k vodě prosekal.
ale pravděpodobně by to skutečně chvíli trvalo. Dobře. Mm-hmm. Tak v tom případě utíkám zase zpátky. Samozřejmě. Pod ten strom, co tam je. To zní moudře. Liadrin. Tak, Liadrin napřáhne ruku proti nejbližšímu tomu trpaslíkovi, nebo co to je, mm-hmm. a vyzkouší schopnost propůjčenou jí bohem, a to je detekce zla. Aha, ano. Není problém, chceš to sdělit veřejně? Veřejně. Čistě zle na tebe nepůsobí, ale jak dobře víš, tak tvá schopnost je zaměřena hlavně na různé démony, pekelníky, nemrtvé a přirozeně zlé postavy a nestvůry. To znamená, že pokud vás tihle kluci chtějí sežrat, ale jsou to jinak v celku normální přírodní bytosti, tak na ně moc fungovat nebude. Dobře, tak zatím stále čeká na místě. Mhm, Aglaia? Aglaia bere roha. Utíká rychle, směrem za Jonikem? Ano, směrem za Jonikem, směrem na jeho východ. Asi je to bezpečnější konec konců. Dobrá, trpaslík začíná přehrabovat trosky, ale zatím se mu moc nedaří. Přehrabuje dál, to už slyšíte, jak volá od jedné trosky: Hej, vy, kůželíní, pojďte mi sem někdo pomoct, máme tady jednoho raněného. To už bude na vás, kdo pomůže nebo nepomůže. Mezitím nepřátelé už se blíží, teď už poměrně rychle. Vypadá to, že bitva brzy naplno začne. Tak, střelec míří přímo na Yasharaja a střílí další šíp. Tentokrát zasahuje. Jo, moment, vlastně já budu házet veřejně, že jo, jsme si řekli. Tak znova. Tentokrát nezasahuje, ale je to o něco těsnější. Gratuluju Yasharajovi, že uniknul mojí chybou zásahu. A začíná další kolo. Stigur hraje. Tak Stigur pomalu típá tu cigaretu a připravuje se na boj. To je moudré. Už proto, že kouření škodí zdraví. Tak, Stigur se chystá na boj, takže můžeme změnit hudbu. A hraje Jonik. Takže já zařvu, že ještě stihneme přeběhnout potok a běžím směrem k potoku. To je velice dobrá myšlenka. Od potoka už se žene další skupina útočníků, kteří konečně sešli z hor. Ale útěk je taky dobrá věc. Tak, Yasharaja jde ke stromu. Chovám se pod strom, aby mě jezdec Hanendopírovi nemohl sestřelit. To je rozhodně dobré, dostaneš malý bonus ke krytu. Co Liadrin čeká? Liadrin udělá krok blíž ke Stigurovi, aby na ně nemohli tolik nepřátel najednou. Rozhodně dobrý nápad. Co naše kouzelnice? Tak Aglaia slyší trpaslíkovo volání o pomoc. Ona to prostě nemůže nevyslyšet. Běží mu na pomoc. Běží na pomoc. Obývá ten ohýnek. A jestli skutí neskočit dolů, to už nevím, to už je na tobě. To se uvidí, jak se podaří pomoci nebo nepodaří. Tak, trpaslík zatím vyhrabává z trosek cosi, nejste si zcela jisti, co nepřátelé jsou na tahu. A Stigur už je vidí konečně hezky zblízka. Jeho doutníček už dohořívá někde na zemi. A... No, je jisté, že další kolo začíná bitva. Jo, aha, tak ještě to, jo, prostě vyfukuju, jo. Samozřejmě, jako samozřejmě, čekám. Poslední výfuk. Rozumíme si. Dobře, já bych otázku. Jistě. Když si mám, nebo jak bych si měl předpřipravit ta kouzla? Aha, aby... vždycky při odpočinku. Dobře, takže až zase si někdy odpočinu. Přesně tak, tak řekneš, že chceš jiná kouzla a ta se upraví. Dobře. Tak, jezdec. Popolítá okolo Yasharaja a střílí znovu, zjevně se mu nelíbí knězův vzhled a tentokrát se mu zlomí tětiva šípu. Luku, co to kecám. Tětiva šípu, tyjo, nádhera. No, štěstí pro vás. Stigur může hrát. Už teda do někoho můžu praštit? Příští kolo už ano. A tak se na to připravuju. Dobře. Kápu, Jonik. Takže já poběžím zase směrem
Nebo počkej, oni přicházejí od potoka? Ze všech stran to vypadá zatím. Ale od potoka nikoho nevidíme. Od potoka vidíte ve velké dálce. Zatím to ani není na mapě. Zatím to ani není na mapě. Najezdce na netopírově, aby... Má nějakou zbraň ještě, kterou by mohl ohrožovat? Má určitě. U pasu má velkou šavli. Do toho. K20. Aha. Tvůj šíp letí sice vedle, ale alespoň škrábne samotného netopíra, když už nic víc. Tak. Nádhera. Ješaráč. Dobře, já se schovám ještě víc pod... A... Připravím si svoji harpunu. Chtěl jsem se ještě zeptat, jak vysoko letí ten jezdec na netopírově. Zas tak vysoko ne, rozhodně na něj harpunou dostřelíš v tuhle chvíli. A stihnu to? Nestihneš, ale stihneš si ji dát do ruky, připravit a zamířit. Dobře. Tak, dobrá. A já teda jdu na chviličku pryč. Možná to jedno kolo. Dobře. Liadrin zatím pravděpodobně čeká. Ano. Aha, Aglaja běží pomoct trpaslíku Dyrovi, uvidíme, jak to vyjde příští kolo. Dyr kope a nepřátelé konečně přibíhají do boje. Stygur má příležitostný útok, chce-li ho využít a může napadnout prvního nepřítele. Jakou kostkou? 20 nejdřív. Aha, tak to je zásah. Teď může na zranění, to znamená se svým palcátem z diskontu 1k6 plus 4. Aha, 3 plus 4, to znamená 7. Takže první nepřítel je těžce raněn, ale stále stojí na nohou a je schopen boje. Další nepřítel se vrhá směrem ke Stygurovi, ten už útok nemá, ale Liadrin ho může využít. Využije. Mhm, do toho. Takže útokem míjí a nejenže míjí, ale ještě k tomu se jí podaří naprosto úspěšně cepem rozmlátit kus dřeva, zábradlí, které tady u vzducholodě bylo, takže nepřítel bude mít mnohem jednodušší cestu nahoru. Další nepřátelé už se blíží. Tak, a brzy přelezou přes vzducholoď a boj natvrdo začne. Jezdec na netopírovi odhazuje za jízdy luk a s šavlí se vrhá přímo pod strom, což mu samozřejmě moc nejde. Netopír tam musí přistát a chystá se k boji. Takže jezdec už je tam sám, netopír se vznáší kdesi za ním a čeká. Jsem tu. Jsem. Výborně, protože se pomaličku bude blížit za chviličku tvůj tah. Tak, nové kolo, Stygur hraje. Aglaja a Jonik vůbec nic nedělají? Teďka hrají nepřátelé. To jenom si měl příležitost, jo, by součást tvého kola. Ne, já jsem si zvykl, že nic nedělají, ale jenom jsem se zeptal. V pořádku. Od toho to sedí. Bouchám do toho, mm-hmm. Který jako... Do svarta prvního, jasně, do něj. Ne, do té šestky asi, jo, který se snaží vylíst nahoru. Mm-hmm, není problém. Jo. Můžeš. Jo, to znamená osmička... Že bohužel míjíš, ale je to poměrně těsné. Jonik. Takže já vystřelím na celé netopírově, abych mohl zašarážovi. Dobře, do toho. Ouu, kritický zásah. Prosím, K8. Střela je to sice extrémně přesná, ale bohužel ne zcela dokonalá. Rána proletí jezdci ramenem, ten sebou trhne bolestí, ale dál stojí na nohou. Ješaráč hraje. Dobře, já zamířím na jezdce a ze všech sil jí hodím. Hodíš? A pustím se jezdce, který je nyní otřesen bolestí z ramene, z rány, které hodil Jonik, ho zabít. Tak, neslyší vystřelit jenom? Já. Chci hodit harpunu. Hodit. A ona má na sobě tu ten provaz. Hele, možná to je jako
Nerozumíme jako... v představě. Já jsem myslel, že máš takovou tu vystřelovací harpunu. Ne, já mám prostě takovou tu jako je oštěp. Jasně, chápu. Tak jo, tak do toho. Tak 20. Okay. Výborně, zásah. Taká 8 teď. Aha, ano. Oh. Nádhera. Jestli se zabodne harpuna kamsi do břicha a ačkoliv ještě nějakou dobu zjevně žije, tak už ale jenom brblá, chrchlá a krvácí na zemi. Prakticky vzato je po něm. Tak, Liadrin. Tak, Liadrin se znovu rozmáhne cepem a zkusí trefit toho malého svata, co nám leze na barikádu. Do něj. Ohoho, nádherný zásah. No jo. Tak to je perfektní. Toho v podstatě jenom smeteš cepem dolů a je prakticky i hned po něm. Nádherný zásah. Dobrá. Aglaja. Ještě mu rychle věnuju jako modlitbu. V pořádku. Aglaja, hoď si prosím K20 na sílu. To bude teda. 3. Dobře. S trpaslíkem se snažíte vyhrabat jednoho raněného spod trosek, nevíte ještě, kdo to je, ale nedaří se vám to. Jste na to zjevně příliš slabý a zároveň se ti zdá, že kdesi pod troskami začíná oheň. Asi tam byl ještě kus oleje a nějaký malý pramínek nebo jiskra, tam právě začínají další požár. Času nemáte moc. Já to věděl. Nepřátelé útočí. Jeden z nich se vyšvihne přes palubu a útočí na Stigura. Nicméně jeho rána je, aspoň bohužel pro Stigura, poměrně přesná. A Svartovo kopí Stigura bodá do nohy, ale je to jenom povrchová rána za 2 životy. Jako když hodil z jedničku, třeba? To bylo na zranění. Jo, takhle. Jo. Tak. Nádhera. Mohlo by to být o dost horší. Další Svart se snaží vyšplhat úplně nahoru, čímž dává Stigrovi i Liadrin příležitostný útok. Jestli chtějí využít. Stigur útočí. Do toho. Aha. Je, promiň, to byla 10, sorry. Jožmada, dobrý, tak znova. Takhle je to správně. Tak to je zásah. Zcela nečekaně. A dokonce kritictví, takže K6, krát 2, výborně rozsekáš ho přímo na místě. Je po něm. Nádhera. Usmíju se na Liadrin a říkám 1-1. To je pravda, právě jste nádherně vyrovnáni. Tu Legolas a Gimliho. Já taky. Další svarty se přehupují přes palubu a jsou příští kolo připraveni na boji. Jezdec je sice mrtvý, ale jeho netopír ne a vší silou se vrhá na jašaráže a rovnou útočí v rychlosti. Ale jašaráži se podaří jeho útokům vyhnout. Takže je naprosto v pořádku. A začíná nové kolo, hraje Stigur. Na tu 3-4 asi nedokážu přijít zaútočit, že jo? Na 3-4, hele, stihneš přijít určitě mezi ně, ale nestihneš zaútočit. Seru, jednička. A do něj. 9. Tak tentokrát bohužel míjíš. Je to stále poměrně vyrovnaný souboj. Jony hraje. Takže mám jedno dostřel, nebo ne? Koho? Ty svarpy. Ty na palubě lodi? Jo. Jako na dostřel bys je měl, ale jednoho ti vysloveně blokuje skála, druhého částečně a u třetího je to taky problém, protože on je výš na palubě lodi a ty jsi jakoby pod ním, jestli si rozumíme. Jo, a mohl bych vystřelit, když bych se posunul o jedno políčko ještě? To bys musel asi pravděpodobně až přímo k lodi. Pak bys na ně bez problému vystřelil. Ale to znamená tak příští kolo. Tak se vrátím k lodi a... Na nějakou taktickou pozici a... Jistě. A budeš střílet příští kolo. Taky dobré.